V sobotu 15. června se v Křešicích u Labe konal kvůli počasí už jednou odložený dětský den. Užít si připravené atrakce tentokrát dorazilo zhruba 350 dětí. Letos převážně těch místních. Je to akce v režii Sboru dobrovolných hasičů Křešice a Avzon Učnice. Spolupracujeme už léta takhle spolu, máme to osvědčený, suprová akce. Děti, které se nenechaly odradit počasím nebo zlákat na jinou akci, si mohly v Křešicích mimo jiné užít rovnou 4 skákací hrady a dostali také limonádu a buřty zdarma. V loňském roce se nám jako největší atrakce ukázalo popelářský auto společnosti FCC Bec, takže máme tady hasičský záchranný sbor z Litoměřic, máme tady možnost, děti můžou jezdit na člunu, malování na obličej, za mými zády můžete vidět, jak děti lezou po žebříku, na stromě máme tam i překonání vodorovného lana přes slepé rameno Labe, to je letos novinka, máme střílení ze vzduchovek a takový ty drobný atrakce, které tady jsou na tom multifunkčním hřišti. Stavíme puclíky taky, o děti je zkrátka postaráno. Je tady toho opravdu spoustu a věřím, že dneska děti budou odcházet spokojené, stejně jako tomu bylo v minulých letech. Byla jsem na tom člunu a trochu to cáklo a byla jsem trochu mokrá. Dostala jsem takovou tu vestu a jeli jsme tam dozadu, ještě tam dozadu. Chodím sem pravidelně a líbí se mi tady moc. Já jsem teda lezla na hru po žebříku a měla jsem sundat kyblík s bombonama, protože už to bylo prázdné. A s kamarádkou se chystáme asi ještě na nějaký, tamhle myslím golf, ještě na lodě a ještě nějaký další hry. Dětský den v Křešicích je vyhlášená akce, na které se každý rok podílí 30 lidí. Každý má svůj úkol a tak uhlídat ty děti není sranda, musíme hlídat i tu vodu, nacházíme se u řeky, takže z důvodu bezpečnosti děkuju všem, kteří se na dnešním dni podílí, moc si toho vážím, vím, že prostě to není sranda, uvolnit se doma, je to na úkor toho rodinného času, který tady všichni věnujeme místním dětem a místním občanům, takže velká poklona a velké díky všem, kteří se na tom dnes podílí.